Zdravíčko. V minulém díle jsem si umístil quarry pod vodu. Tady je vidět to, co vykopala. A ne, to není ono, to taky není ono, takhle. No a po umístění quarry samozřejmě začíná taková ta část, kdy tu sedím, sleduju příchozí k bednu a je to jak nějaká ruleta loterie, je to strašně hypnotizující, fascinující, člověk tu sedí u trubky a čeká, co přijede a je zvědavý, kdy přijedou nějaké diamanty a tak dále a je to napínavé a vůbec. Takže jsem si tu začal budovat skladiště na ty věci, které se vykopou. Takže tady je ta příchozí trubka, vede to do bedny a z bedny vede zase další trubka, u které je servo. Vyrobil jsem si lepší servo, reinforced servo, jak vidíte nahoře. A reinforced servo umožňuje zadat 9 předmětů, které se buď to podle toho, jestli blacklist nebo whitelist, či 9 předmětů, které se mají vytahovat, nebo 9 předmětů, které se nemají vytahovat, a vytahuje. Tady má, je vidět, že vytahuje celý stek naraz, umí, nebo si můžete ubrat nebo přidat, ale umí až celý stek najednou. A zatímco to základní servo vytahuje co 4 sekundy, tak tohle myslím co 2 nebo nějak taky rychleji. Plus tu má ještě další nastavení, které se týkají právě těch předmětů vložených, jestli ignorovat jejich metadata, NBT tagy a takovéhle věci. A kromě toho, o tom jsme se bavili vlastně minule, o tom, jak trubky doručují, že některé doručují nejbližšímu a některé náhodně, tak tady vlastně tohleto servo už, když má, že toho vyššího typu, tak umožňuje dokonce si volit. Momentálně má nejdřív k nejbližšímu, to znamená to, co standardně chceme, aby tedy předměty skončily v nejbližším inventáři, který je schopen je přijímat. Díky tomu se vlastně takhle rozstřídí do barelů. Ale umí to pak i další varianty, jako například furthest first, čili do nejzdálenějšího nejdřív, takže pak ty předměty putují k nejzdálenějšímu inventáři, který je schopen je přijímat, nebo round robin, což je do každého jeden postupně. Kdyby to nebyly barely, ale bedny, které můžou každá přijímat všechno, tak by každý ten předmět rozesílal postupně do všech těch beden jednu po druhé, tak aby vlastně jakoby chodí pešek u kolo. Jo? Tobě jednu, tobě jednu, tobě jednu, tobě jednu a takhle dokola furt pro každého. To je round robin. Pak je tam myslím ještě náhodně, jo? Random, jo? Že rozesílá do všech náhodně, které jsou schopny to přijímat. Tak. No a tady to vytahuje, tady jsem si pak naházel teda barely a čekal jsem a to, co připutovalo, se mi samo rozstřídilo vlastně postupně do barelů. Až na konci to, co nepatří do žádného barelu, skončí tady v bedně. Tady jsou nějaké výsledky teda těžby, 32 diamantů, pak jsem si ještě quarry dal na jedno místo, kde bylo hodně lávy a vody a natěžil jsem si obsidian, protože přímo v té velké díře, kam jsem ji dal původně, tak tam nebyla asi 10 obsidiánů z celého toho obrovské díry vytěžil, tam zrovna nebyla žádná láva, náhodou. A je tu nějaké zlato, stek a půl, je tu Ferrous Ore 42, pomocí kterého pak budu dělat Shiny Ingoty, tam jsme se myslím minule bavili. Tady jsem si přidal sušáky na jídlo a některé ty toho, co mám nejvíc už těch hotových ingotů, tak jsem si taky tady dal do barelu. Takže tady prostě člověk stojí a pozoruje, jak jezdí ty věci, má tady ty barely a v podstatě trvá to několik dní, jakoby, jo, 2 dny jsem měl puštěný Minecraft, ne nepřetržitě, ale mnoho hodin, aby to vykopalo celou tu quarry. Takže tu člověk tak nějak hodiny stojí, má to puštěné v druhém okně vedle, na vedlejším monitoru něco si dělám a sem tam mi to nedá a zase něco málo udělám. Takže dneska budu hlavně povídat o tom, co už jsem udělal. Jak se bedny plnily, tak bylo třeba do nich dávat postupně upgradey, aby stíhali kapacitně to, co chodí z quarry. Nakonec jsem v quarry zrušil vlastně tu diamantovou trubku, aby se u quarry nic nevyhazovalo a i cobblestone jsem přiváděl sem a sbíral ho zde. Na to, jak jsem craftil ty upgradey, jsem si tu udělal další věc. Jmenuje se to Worktable. Je to z Forestry for Minecraft modu a je to crafting table. Takový to, tady se craftí, který si pamatuje posledních 9 receptů. Když se podíváme tady,
tak tady mám připravené recepty na upgrady k barelům. A je tu recept na, jak se dělají z oakwoodu, se dělají desky, z desek styky, ze styku fence, s fencí potom se dělá jo, verze 1, verze 2, verze 3, verze 4, verze 5 upgrady. A funguje to tak, že tu vyskládáte to jenom obrazec, zase to jsou vlastně na prázdno jenom obrázky, takže tu vyskládáte ten recept, tady umístíte do téhle té části se umístí suroviny, ze kterých to má vyrábět, ono to nevidí do vašeho inventáře, ono to vidí jenom tady do té části a jakmile první takový výrobek vyndáte odsaď, tak se tady přepíše ikonka, že se vlastně zapamatoval ten recept. Je jich tu 9 posledních, když tam dáte 10, tak se to celé posune a přepíše se ta nejstarší recept, se přepíše tím novým. A když to nechcete, tak pravým klikem se to dá zamknout, objeví se tam zámeček a to zajistí, že tyhle recepty vlastně se mi nepřepíšou, zůstanou, jo, nepřepíšou se tím novým. Takže tady mám nachystáno, naházené nějaké suroviny, že tu můžu vlastně si rychle podle potřeby vytahovat ty upgrady. Tady v druhém mám ještě samotné ty upgrady, tohle jsou ty structural upgrades, které vlastně vytvářejí sloty pro upgrady a do těch slotů se pak dávají upgrady typu storage upgrade nebo void upgrade a tady zase na ně mám ty recepty nachystané. Vyžaduje to piston, vyžaduje to cobblestone a pisty, takže tu zase jsou naházené věci, ze kterých to vyrábím, bedna a tak dále. Takže to je šikovná věc, co se týče worktable, doporučuju. No a vyráběl jsem upgrady a tady jsou různě naupgradeované, zvětšené ty kapacity podle potřeby. Největší kapacitu má teda tady ten cobblestoneový, kam se vejde 1344 steků, což je 86 000 kousků, zatím je tam 57 000 kousků a je tam daný i ten void upgrade, což znamená, když je ta bedna plná, tak přijímá věci, ale hned zahazuje a ničí, takže vlastně až se to zaplní cobblestonem, až tam bude těch 86 000 cobblestonů, tak další cobblestony už se budou vyhazovat automaticky. Tož tak. No a co se dělo dále? Dále se dělo to, že tady ta trubka, tady byla dřevěná, wooden kinesis pipe. A wooden kinesis pipe, když dáme pipe, podíváme se na wooden kinesis, tak píšou power input pipe 320 RF zatyk. Takže je to trubka pro vstup energie do systému buildcraftu, takže ano, z kostky vlastně vstupuje energie do buildcraftové trubky v zásadě, takže tam musí být tady ta vstupní trubka nějaká. A vstupní trubka je standardně dřevěná a ta má jenom 320 RF. Tahle kostka zvládá ovšem až 1000 RF vypouštět. Takže škoda, ta trubka byla přetížená, takže jsem se podíval dál na pipy a natrefil jsem na Emerald Kinesis Pipe. Ta je taky power input pipe a má 2560 RF, takže mnohem větší kapacitu. Vyrábí se jednoduše, tak jako všechny jiné buildcrafty trubky, vždycky sklo a dvě ty suroviny, takže dva emeraldy a sklo. Vznikne 8 transportních pipe a pak, když k ní dáte redstone, tak vznikne ta kinesis. Takže zašel jsem do vesnice, za maso jsem tam vyobchodoval emeraldy a vyrobil jsem si tuhle lepší trubku, abych mohl do quarry pouštět pořádnou energii, co to dá, až těch 2000 něco. Jenomže kde beru pořádnou energii? Pořádnou energii beru tudy, kde jsem to trošku přestavil. Tady je to Magmatic Dynamo, vyrobil jsem si ještě jedno, takže mám dvě. Na zkoušku jsem si taky vyrobil Lava Generator z Extra Utilities, který jsem nevěděl, kolik dává, tak jsem si říkal, on je levnější na suroviny, jednodušší, takže jsem si ho vyrobil, ale ten produkuje pouze 40 RF zatyk, kdežto tady to Dynamo, Magmatic Dynamo, produkuje 80 RF zatyk. A aby to nebylo málo, tak do těch dynam se dají dávat augmentation, upgrady. Standardně je tam, vždycky když to už vycraftíte nové, tak je tam ten integration redstone circuit, augmentation, což je vlastně upgrade, který zajišťuje, že tady funguje ta citlivost na redstone, což nevyužívám nijak, ale dá se redstone signálem zastavit nebo pustit ten generátor. To je tam vždycky a k tomu se dají přidávat další augmentationy. Když se na ně podíváme, to augment, tak tady máme všechny ty augmenty z modu Thermal Expansion.
a nás se týkají tady ty tři poslední, kde je vždycky Dynamo Power Output level 1, level 2, level 3 a dvojnásobná energie produkovaná s dvojnásobnou spotřebou, čtyřnásobná energie se čtyřnásobnou spotřebou a osminásobná energie s osminásobnou spotřebou. Když pak vám vadí spotřeba, tak tady předtím jsou zase Dynamo Fuel Efficiency. 10% úspora energie, 35% a 85%, jo, snižuje to vlastně energii. Akorát, že zase, když se podíváte do Dynama, tak tam máte jenom čtyři místa, kam se ty upgrade dají dát, takže musíte s tím hospodařit. Mám pocit, že se dají udělat pak ještě větší levely těch Dynam a oni mají pak víc míst na ty upgrade AI. No, ale když se na ně podíváme, na ty augmentationy, tak vždycky se vyrábí, je tady taková věc, transmission coil, a obkládá se různě, obkládá se copper ingotem, tady se obkládá navíc ještě silver a v tom nejvyšším levelu potřebujete ještě cryotium a takové věci. Ale když se podíváme na coil, tak to je věc, která se v tom thermal dynamic používá dost často v různých zařízeních a jsou v podstatě tři typy. Vždycky je v tom, já jsem v tom měl chaos, teď jsem si v tom udělal trošku pořádek. A dělají se vždycky stejně. Tahle je zlatá, tahle je stříbrná, je to vidět i jo, na tvaru. A tahle je zlatá, ale je opačným směrem a ještě má nějaké černé proužky. No a zlatá se dělá, že dáte zlato mezi dva redstony, stříbrná se dělá, že dáte stříbro mezi dva redstony. Takže jo, jednoduché, pochopitelné. Doporučuju si jich vyrobit třeba 10 do zásoby na začátku, 10 zlatých, 10 stříbrných, protože jak jsem říkal, oni se používají při kraftění různých dalších zařízení. A ta třetí je zase dva redstony, ale uvnitř je elektrum. Ten jsem ještě, myslím, zatím nepotřeboval, ale asi na něj narazíme u nějakých pokročilejších zařízení. No a z nich pak se dělají tady ty upgrady. Takže v každém tom dynamu jsou teď upgrade první level a druhý level, což znamená čtyřnásobek. Takže teď to zvládá až 320 RF za tyk vyrábět, teď to nevyrábí, protože není odběr, tak je to jakoby zpomalené. To dynamo, když nemá odběr, tak se neumí vypnout úplně, jenom se sníží a podle toho hodinky mi píply, sníží se a podle toho, co vidím, tak typuju, že na desetinu výkonu, že vlastně sleze. Oba dva ty dynama jsem takhle vyupgradoval pomocí těch augmentationů. Existuje pak další ještě augmentation, který se tam dá dát, který právě zajistí, že to dynamo se umí vypínat úplně na nulu. Takže pak jo, vám nežere pořád. Ale ono to pořád žere nějakou lávu, tím pádem teďka, když to má ten malý výkon a to mě tak nevadí, lávy je spousta. Tím pádem, když se nad tím zamyslíte, tak tu mám 320, tu mám 320, to je 640, tady je 40, to je 680. 680 RF produkují jenom tyhle tři jo, dynama. A když se podíváme, to byla taky pipa, se to jmenovalo, nebo nějak se to jmenuje jinak v to, co tu bylo původně, čím to bylo všechno zapojeno, tak to tu asi není a ono to bylo, to byl nějaký flux věc, že jo, tady jsou asi, Ledstone Flux Dax to byl, čím to bylo původně zapojeno a ten zvládá 200 RF za tyk přenést. A já jsem teď říkal, že tu mám 680 RF za tyk jenom z těchto tří věcí, takže by nebylo schopné to z nich ani jo, to vedení odvést. Mně jde o to, aby to tady šlo nahoru do té kvory hlavně. No a pak je to spojené i tady, takže jak vidíte, vyměnil jsem teda elektrický rozvod za Energy Conduit z Ender IO, což je takový nejnižší level zase elektrických trubek z modu Ender IO. A tady jsem teďka rozmnožil, ještě přidal další generátory, tady byly myslím dva, takže teď je jich tu pět. Každý dělá 40, to znamená 200 RF, tady to celkem produkuje, když to jede naplno. Tady bez tak zase bude, tady občas se vyskytne ten grafitový bar, tady to servo asi nestíhá odebírat, takže já tam pak dám vyšší level, ale zatím ty grafitové bary vlastně jsou mi užitečné, protože z nich budu stavět reaktor, takže zatím to moc neřeším a občas tu přijdu a zjistím prostě, že tu leží pět třeba těch grafitových barů, protože něco nestihlo odebrat rychle ten čárkou. Do těch barelů jsem zase narval nějaké ty upgrady, takže mají větší kapacitu, aby zvládali sbírat, pobírat ty věci. A zdá se, jo, 63, momentálně jsou ty generátory plné úspěšně, oni zase nic po nich moc elektřinu nejde, takže neběží, sem tam spotřebují jednu čárkou a to se stíhá doplnit. Takže všech těch pět je plných a jedou. No a když se podíváme na ty trubky, tak ono se to dá, ten jejich výkon se dá dobře zjistit, když jim klepnete na tu
jo, na to přípojné místo, když najedete, tak ve Vajle je 640 RF. Čili tahle ta elektrická trubka má maximum, které přenáší 640 RF, což znamená, že taky nestíhá plně přenášet výkon těch tří generátorů tady. Plus ještě tady jich mám 200, takže nakonec je to celkem 860 RF, celkový výkon mám instalovaný. Takže tahle trubka by ho nestihla někam celý přenést, ale stihne zvládnout těch 640 z toho přenášet. Takže pak si udělám ještě zase výkonnější, až budu mít víc materiálu a můžu to ještě zase kousek posunout, poupgradovat. Další zajímavost, jak to teď je noc, není jeden, poledne, fajn. Zoptimalizoval jsem tu pěstební plochu. Kdysi tu bylo celé obrovské pole, teď je tu jenom takové do L-ka zahnutá věc. A když se podíváme, někde tady je střed, tady někde je ten planter. Přesně, tyjo, dobrý jsem. Jo, tu je ten planter a původně to bylo tady celé kolem, tohle všechno bylo vlastně masiv stromů. Ale to bylo tolik stromů, že to nestíhalo pořádně vlastně sklízet a vyrábělo to příliš mnoho toho čarkoulu, že se přeplňoval ten dole ten barel, takže jsem to zredukoval. A jak na to? Když se podíváte na tu bednu, tak ona má tady barvičky červená, žlutá, zelená například, jo, a další barvy. Když vlezu dovnitř, červená, žlutá, zelená, jo, na pozadí. Tady je vlastně jakoby náhled na to pole, letecký pohled na celé to pole, které je rozděleno vždycky na 9 pomyslných nějakých sektorů. A vy si můžete pro každý ten sektor zvolit, co se tam má pěstovat. Takže tady v těch 4 sektorech se pěstují stromy a tady jsem nasázel, to jsou jenom, tam se dá dát cokoliv, a já jsem tam dal ty dřeva, aby to jakoby zabralo místo a tím pádem se tam nepěstuje nic. Můžu tady dát mrkev, brambory, obilí. Jo, a pak, a když mu tady dám ty příslušné mrkve, brambory, obilí, tak tady v těch částech bude pěstovat mrkev a obilí, zatímco tady v těch třech částech bude pěstovat stromy. To políčko prostě může být kombinované. Takže takhle jsem vlastně touhle fintou jsem omezil plochu, na které se ty stromy pěstují a zbytek zatím leží ladem. Mám to, že mám tady ten upgrade, který z toho udělal to velké pole, ale vlastně zbytečně, dá se říct, ale nevadí, už tam je a jako nebyl drahý, takže to mi zatím leží ladem a až budu chtít pěstovat brambory nebo jo, něco dalšího, tak si tady jenom vložím bramboru a můžu pěstovat na té další části další plodiny. Ty tři sektory se zdají, že jsou tak jako akorát jo, na ten výkon, že odpovídají tomu, co mám dole dimenzováno pro ně. Takže to bylo pěstování a další změny ještě, které proběhly, jsou, jo, garážové vrata jsem si tu dal, žádná sláva, ale stačí, otvírají se, zavírají se, jsou z Carpenters z bloku, vyrábějí se takto, jednoduše uděláte z těch Carpenters bloků takovou věc a máte 8 garážových dveří a jedny garážové dveře jsou jeden ten sloupec celý, takže to jsou vlastně 3 garážové dveře použité a pak stačí pravý klik a tak dále, otvírají se, dají se mu pomocí toho kladívka z Carpenters bloku se dá měnit jejich styl a dají se na ně libovolnou, já jsem na ně dal ten mramor, takže se tváří mramorově. To jsme viděli. Tady jsem jenom upravil trochu ten řetězec, že jsem si tu přidal bedny a nastavil jsem těm zařízením, aby měli vstup zhora, takže si tu můžu do beden nasadit něco, co chci rychle zpracovat a ono to z těch beden bere. A jinak v zásadě je tady vše. A tady se teď můžeme podívat. Tady přibyly záhadné zelené barely. Mod Extra Utilities zavádí, to je taky taková část, kterou některé mody řeší, totiž práce s XPčkama. Že jo, tady dole mám XP úrovně. A tady ta XP Drain, tahle ta rohožka, která se dá vycraftit jednoduše ze samých Iron Barů, a pod ní, když dáte nějaký tank, v tomto případě je to drum, jo, ale můžu pod tím dát ten buildcraftový tank, co jsem v něm měl, třeba sláč a tak dále, prostě libovolný v zásadě, co funguje jako nádrž věc. Když se podíváme na dram se vyrábí takhle, docela železa to chce použít, všechno je železo vlastně, že jo, je tam cauldron železný a železná plejta, takže něco málo železa a vznikne vám dram, který má kapacitu 256 000 milibakitů, to znamená 256 belíků se do něj vejde.
což je pravděpodobně nejvyšší kapacita na kostku. Ten drám je jedna kostka. A co se týče, jo, tanků, které kapacita, co, kolik tekutiny uložíte do jedné kostky, tak drám je asi nejvíc, co vím. Jo, že se vejde do jedné kostky 256 balíků. Většina ostatních těch tanků mívá, že se do nich vejde do jedné kostky většinou 16, řekněme možná 32 balíků a dají se spojovat, což je zase výhoda, že může to jít jeden velikánský tank s velkou kapacitou. Tyhle ty drámy se spojovat nedají, každý je samostatně, ale vejde se do nich 256 balíků. Tady je už plný drám, když se podíváte, 256 000 a je v něm Liquid XP, jo, tekuté XP. K němu se dá připojit XP Shower, vyrábí se nějak celkem jednoduše obsidian a ten reaguje na redstone a když ho zapnu, tak z něj padají v podstatě tady ty, převádí zase ten tekuté XP na tady ty klasické, víte co, XP orby se to jmenuje, takže teď to můžu vzít, dole mi naskakuje XP a můžu třeba, jo, něco si okraftit. A opačně to je tady ten XP shower, XP sprcha. A tady to je opačný proces, když mám XPčka, stoupnu si na to, blik blik, a všecko to ze mě se převedlo na tekuté XP a to se uložilo do toho dramu, kde je teďka zatím 9000 XP. Jo, takže tady se dají, když mám XPčka, stoupnu si tu, XPček se zbavím, aby když zemřu, tak abych o ně nepřišel. A mám je tady v barelu a když je potřebuju, ze sprchy si je můžu nabrat, můžu kraftit XPčkama. Kromě tady toho principu je ještě různé mody, mají další různé čachry, co umí s XPčkama, různé autocraftingy a tak dále, autoenchantingy, to k tomu se ještě dostaneme, ale tohle je taková první jednoduchá v podstatě, jak máte trochu železa, tak tohle se dá snadno vyrobit a máte zálohu XPček, abyste o ně nepřišli. A v souvislosti s tím, už budeme končit, bude to celý díl jenom vykládací, v souvislosti s tím jsem si udělal další, já se vyspím podle toho, co vidím za dveřma, jo. Nějaké mody už jsou zase updatenuté, to je věčné updaty. A když se podíváme ke kravám, protože snad jste si všimli v některé z minulých dílů, když jsem byl u krav, tak tam se vždycky na zemi válí XPčka právě, ty XP orby. Protože když se rozmnožují krávy, tak z nich vlastně, že jo, když rozmnožíte krávu, tak vám vždycky to dá nějaké XP, to je standard. Tady rozmnožuje krávy automat, takže ty XP nemá kdo sbírat, ale žili tu na zemi. Takže já jsem si vyrobil, tady vidíte pod bednou, když na to najedu vacuum hopper, to ukazuje. Podíváme se na to ze spodu od ovcí. A vacuum hopper je vlastně vysavačový hopper, který vysává zase podobně jako jedna z těch beden má ten vysávací upgrade, aby vysávala, která to je. Myslím, že tahle, že když vlastně zabiju ty krávy, tak to maso a kůže zůstanou ležet na zemi a do toho můžeme se ostatně podívat. Je tu, jo, collector upgrade, to je ten, který způsobuje, že to ze svého okolí stahuje ty věci, které leží na zemi. No a vacuum hopper je v podstatě to tež, taky umí stahovat věci a umí stahovat i ty XPčka, ty XP orby vlastně. A automaticky, jakmile je do sebe nasaje, tak je převede na tu XP kapalinu, XP liquid, liquid XP, a fluid XP, tak něco. A z něj se to dá vlastně pak už klasicky trubkama vodníma nebo něčím takovým zase ukládat do barelu. Takže tady mám teďka systém, je tu ten barel, nad ním je onen hopper, když si na něj kliknem, tak tady je vidět, že taky, aha, sebral i některé ty, jo, kravské věci, tak to bychom mohli upravit, mu se tady dá nastavit, co má dělat s věcma a co má dělat item output a co má dělat s XPčkovým outputem. Tak mu dáme, aby ty itemy, to se dá otáčet, nechci dolů, aby je posílal vlastně nahoru. Šup, a už jsou pryč zpátky do té bedny, pod kterou je, do které to vlastně správně patří. Takže teď má, že itemy dává, ale, ne. Tak, modrý proužek pryč. Takže itemy dává nahoru a zelený proužek je, to je to tekuté XP, které tady má nádržku, která je prázdná, protože má nastavené, aby je dával automaticky dolů, což je tady ta nádrž. A zatím je tam 860 XP, takže nic moc zatím se nenazbíralo. Ani nekbelík. Tady jinak máme plno vlny, tady to už je na full.
takže tím pádem si další sbírám automaticky XPčka bez nutnosti tam někde postávat, prostě mi to tady samo sbírá z toho rozmnožování krav. Ostříhá to ovci zrovna blík. Akorát nevím, kam dá tu vlnu, asi zahodí. Tak, takže to máme XP sběr a ještě další místo, kde sbírám XPčka, je, hele, tam je pěkný teďka stromo zbytek, funguje tak farma, když už jsem tak daleko, nebo už je to nějaké nenaloudovaný čank, a jo, ještě to sbírá. Další místo, kde jsem si dal ten vakuum hopper a kde sbírám XPčka, je trapka. Ne, jo, trapka, no správně, mob trapka. Dáme se do něčeho lítacího, jako je bat. A tady taky došlo ke změnám. A to, tady jak vidíte, opět stejný systém. Je tu ten vakuum hopper, nahoru dává XPčka, dolů dává předměty. A to všechno díky tomu, že minule jsem do té bedny dal to AI upgrade, Artificial Intelligence upgrade, a díky tomu vlastně se sbírají teď i ta bedna se pak víc chová jako hráč, že je zabíjí hráč, a tím pádem z nich padají ty XPčka a leželi tady na zemi, nic se s nima nedělo. Takže jsem si přidal ten vakuum hopper, nahoru dává XP, dolů dává itemy, a dokonce, jak už je to teďka to AI upgrade, tak můžu dát i ten pojízdný pás až těsně a creepři už nevybuchujou. Takže asi předtím je nějak vadilo, že to není úplně ten hráč, kdo je zabíjí, teď když je zabíjí jakože hráč asi, tak už je to v pohodě, zatím mi to neodbachli. Tady je jedno to skledané ještě proto, že vždycky, když tu přijel pavouk, tak vyjel nahoru, a když byl tady úplně nahoře, tak ta zabíjecí bedna na něj nedosáhne, takže jsem tady dal jednu kostku, aby zavazela, pavouk skončí jenom tady, o jedno nad bednou, a o jedno nad bednou už se dostane ta a je schopná je zabíjet, takže tu nezavazí, to je takový malý zlepšovák. No a další věc, musel jsem, to jsme si tu taky myslím minule dávali, to je spawner na Blaze, a já jsem ho původně měl ve výšce 2 nad zemí, byla dvě kostky a pak byl ten spawner, a nedošlo mi, že když pojede tady po tom páse Enderman, tak se tam zasekne a bude vlastně tam na věky stát za tím spawnerem, protože on je ve výšce hlavy Endermana, a za Endermanem se zaseknou všichni další, kdo pojedou po tom páse, z toho pásu se nedá dostat, takže jakmile tam někdo dělá zátku, tak všichni, co jsou za ním, tak už z toho pásu neslezou a zůstanou stát za tím Endermanem, takže se mi tam hromadili a tak dále. Takže abych to mohl dát výš, musel jsem zvednout strop o jednu kostku nahoru, jo, takhle tihle by zůstali stát, protože by tam zavazil Enderman a oni by zůstali stát za ním. Takže jsem to musel zvednout o kostku. Tady mám nachystané další prázdné barely. Ten plný barel, co jsme viděli u enchantovny, tak ten byl odsud, to už byla první jedna várka plná vlastně z nich. No a klasicky tady už sbírám předměty tradičně. Tady jsem to akorát protáhl, mám tu rezervu na další barely a tady mám teďka bednu se vším, co vlastně neskončí v barelech, kde se sbírá spousta tady těch luků, kterých se budu muset zbavovat, protože mi záhy ucpou bednu. Šikovné je, že ta bedna zabíjecí, ona na jednu ránu sebere 20 srdíček, nebo 10 srdíček, 20 těch životů, co, a každý život je půl srdíčka, takže 20 životů, řekněme. Což je přesně, co stačí na zabití běžných příšeráků, ale Vička má 26, takže na ní je třeba dva seky. A když ji poprvé sekne a sebere jich těch 20, tak Vička začne rychle pít Potion of Healing, aby se uzdravila. A když se zadaří setnout ve správnou chvíli, tak ten Potion of Healing mi zůstane. Ale vzácně se to stane, těch Víček tam umírá, jo, hromady jsem jich viděl umřít a za celou tu dobu jsou tu jenom 3 ty Potion of Healingy. Ale to možná do budoucna ještě promyslím, protože oni umí reagovat na pálení a topení, takže v ideálním případě je nějak šikovně předtopit, předutopit a předspálit, aby měli zrovna v ruce, když je zabiju, Potion of, jo, co je na dýchání pod vodou, případně Potion na odolnost proti ohni, podle toho, čím je budu trápit, a zabít je v tu správnou chvíli a můžu takhle získávat v úvozovkách zdarma poušny, které jsou docela užitečné. Plus teď hodně padají ty hlavy, protože Gun is End mod přidal, že z většiny mobů jde získat hlavu. A tady na tyhle, kterých je víc, tak na tyhle věci všechny, je jich tu asi 8-10, tak na ně všechny vlastně chci mít barely, aby tady nezavazili a skončili v barelech. Ale stejně musím dořešit ještě vyhazování těch luků.
Případně tady jsou enchantované, takže se to dá spojovat v kvadlíně, třeba spojit si enchanty, nějaký slušný luk, případně tady ty chestplaty, nebo jak mám ten ten Enchanting Plus, kde můžu si volit enchanty přímoručně, tak tam jde i odenchantovávat věci, vlastně rušit enchanty z věcí a získávat za ně zpátky XP. Takže ty uenchantované, jako třeba koženou tuniku, bych si mohl odenchantovat a získat XPčka a za ně něco uenchantovat jiného vlastně. Takže to je další možnost, jak se to dá ještě jako šetrně zpracovat, to, co z nich padá, tady ty věci. Tak, takže to jsou změny, které se udály. Já už se budu teďka snažit na nic moc nesahat a nepokračovat v ničem, aby jsme příště už teda mohli jít spolu. Ale tohle všechno jsem nevydržel a udělal jsem během toho, co jsem čekal, až se mi vlastně query, až to všechno dokope, protože to trvalo nějaké ty dny, jak jsem říkal. Takže to jsem mezi tím vždycky, já jsem tady, že jo, přidal jsem nějaký barel, dodal jsem upgrade a teď jsem čekal, až se to vyvrbí časem, který barel se naplní, co přijede, kde a tak dále. A za tu dobu, co jsem tu postával, tak jsem dělal drobné úpravy v domě. Ještě se můžeme podívat tak jenom pro efekt na tu výslednou díru, co to tady vyrobilo. Jo, zde je teda vykopaná obrovská džuzna. Zajímavé je, že na dně se objevil, to je nějaký, já si dám zase, co si dáme, dáme si, ať to je zajímavé, tak si dáme squida, který neumí lítat, takže by měl sám hned spadnout do vody. Paráda. A kde jsem, jo, tu jsem, tak, no a dolů. Aha, squid má nějaké zvláštní ovládání, to vypadá, že se to nějak, ani nemůže dolů, jezdit tu furt zmateně nahoru, doleva, doprava, tak už snad. Jenom se chci dostat, to je nějaký broken bedrock, nebo tak nějak se to jmenuje, myslím, že to přidává zase ten Gunny's Surface. Ukaž nám, co si zač, tak ukážem, podíváme se zde. Ukáže mi Vajla, jo. Fractured Bedrock, Factorization, aha, modu. Takže s ním se pravděpodobně něco pak dá dělat, podnikat zajímavého, ale Factorization si asi nedostaneme, to je takový málo používaný mod, ten bych v tomhle začátečnickém, v této začátečnické sérii asi neprobíral, ale jenom zajímavost. Takže takováhle obrovská díra se tu vykopala pomocí quarry. Tak. Takže toť vše pro dnesek. Mějte se.